Posloucháte Radio Kiss a v dnešním poledním karaoke tady máme opravdu jednu velkou pecku milénia. Psal se rok 2002. Ve Španělsku v rádiích začali hrát tuhletu pecku, která se jmenuje Ketchup. Las Ketchup Song a Serie. Mám tady hlasovku od vás. Mám pro Michaela songu do českého překladu a to a Serie. Připomínám, že ten refrén, prosím vás, jak tam všichni s těma ručičkama vždycky děláme, a sereje, a je, prosím vás, to nejde přeložit. Je to ve španělštině, jsou to nějaké speciální jejich slovíčka, které si tam prostě holky vymyslely, to nejde přeložit. Je to něco jako umbaba umbaba jo, to taky nejde přeložit. Takže máme tady 2002 rok, Las Ketchup a sereje v českém znění na Radio Kiss. Je tam taková maličká předehra. Podívej, kdo přichází, tam za rohem přichází náš sladký Diego. Měsíc v jeho zřítelnicích a jeho oblek v mořskou vodou, jako by v něm něco pašoval. A kde jinde nezapadá, duše tam chodí, aby si dal skleničku posedlý rytmem reggae. A DJ, který ho zná, hraje 12 hodin tuto hymnu pro Diego, píseň nejžádanější a tančí. A baví se a zpívá a serené a he a de bede betu beheme reme si makamana makala laka taka a bada juba dubí a seré a je a be a debe debe sumene maraka jaka sebenine a mahaja maje maje nudubí a ještě dvakrát a seré je a je be a de teda semene be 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 a rebe sumani maje kalama samala taraja. Já myslím, že pro tuto chvíli to úplně stačí a série v českém znění. Děkuju moc krát a zase zítra po 12. hodině. Nejznámější hity v českém znění s Michaelem na Kissu. Michal Kavalčík. Každý všední den od 10 do 2. Na Radio Kiss.